Slibovali jsme jako téma navigační systémy, slibovali jsme tedy GPS, slibovali jsme Galilea, slibovali jsme možná i další navigační systémy, které fungují nebo které se připravují, které by nás možná měly v budoucnu ohromit. Jestli tomu tak je, respektive jestli tomu tak bude, tak to se dozvíme od zástupce vedoucího ústavu radioelektroniky Vysokého učení technického v Brně, pana Jiřího Šebesty, který je dalším hostem. Dobré ráno. Vítejte. Dobrý den. Dobré ráno. Pane Šebesto, co je to GPS? To je termín, který se v souvislosti s navigací asi skloňuje nejčastěji, takže co znamená toto zkratka? GPS je v podstatě globální navigační systém, který tvoří nějaká soustava navigačních družic, jakýchsi majáků. K tomuto systému vlastně přináleží jakýsi pozemní řídící segment, který celý ten kosmický segment jaksi kontroluje a řídí. No a pak jsou to samozřejmě my lidé, uživatelé, případně nějaké firmy a tak dál. GPS ale někdo musel, řekněme, navrhnout, někdo ho musel vybudovat, stálo to určitě, troufám si říct, miliardy dolarů. Takže jaký byl ten prapůvod vzniku GPS, kdo se o něj zasloužil, proč ho ten někdo chtěl spustit a k čemu původně vlastně sloužil? Ano, správně míříte k těm dolarům. Prapůvodem jsou Spojené státy americké a je to vlastně původně, nebo vlastně i v současné době vojenský systém, čili první fáze nebo první podnět k tomu vybudování GPS byl vyloženě vojenský, to znamená zajistit určování polohy různým vojenským jednotkám armády Spojených států a jejich spojenců. Kdybychom měli zmínit, do jakých detailů vlastně tu polohu určuje, co zobrazuje, případně jak se třeba to využití měnilo v čase? Tak samozřejmě to závisí na té konstelaci toho systému, čili postupem doby těch družic přibývalo až do nějaké finálního stavu, který je dnes, a vy jste vlastně schopna určit svoji polohu s přesností řádově několika jednotek metrů. Vy jste si tady právě, protože jsem se ptala, jak se to měnilo v čase, vy tady máte dvě takové ukázky, jedna je z roku 1995, druhá 2005, tak kdybyste mohl divákům popsat, co tady máte. Čili tady jsme v podstatě uživatelského segmentu, tady ten velký přijímač je z roku 95, takže vidíte, jaká technologie se používala tenkrát. A to bylo přímo zabudovatelné do vozu, stejně jako je třeba autorádio, ano, tak se tam dali tento tak, tohle systém. To bylo v nějakém třeba vojenském voze zabudováno. No a dneska GPS přijímač vypadá takhle, jo? Čili to je rozdíl zhruba 10 let, takže si dovedete představit, jakým způsobem to může jít dál do budoucnosti. Upřímně řečeno, neumím si to představit. To bude možná to bude ještě trošku menší za 10 let, ale co to všechno bude za těch dalších 10 let umět? Teď se, pokud se nepletu, na nějakých internetových stránkách, které jsou částečně vlastně free, jsou částečně volné, nemusí se za ně platit, tak si na některá místa na celé zeměkouli mohu podívat poměrně do slušných detailů, to znamená, kam až to půjde, co mi to nabídne. Takže vy vlastně hovoříte o možnosti obrazového pohledu na nějaké místo na Zemi. Tohle je trošku jiná záležitost, to je skutečně, no, ten základ je určování vlastní polohy. To znamená, dneska třeba velký sektor z té civilní oblasti je využití v dopravě, v automobilech, že jo, navigace ve voze. V budoucnu to může být i navigace třeba konkrétní osoby, nějakého tělesně postiženého člověka, pomoc, bezpečnostní systémy a tak dál. Dá se říci, že třeba navigační systémy GPS budou v horizontu těch 10 let třeba součástí standardní výbavy každého nového vozu. Dá se s tím počítat? To určitě. U toho vozu určitě, a myslím si, že můžeme jít ještě dál, že za nějakých 20-30 let se to stane součástí v podstatě každého jedince. Bude to mít na nějakým řemínku, na hodinkách nebo nějakým takovým způsobem. No, pěkně děkuju, jestli bych měl mít v hodinkách něco podobného. Spadla levá ruka potom. Uvidíme, jak to bude vypadat za 10 let. Budeme si za okamžik ještě o systémech navigačních určitě povídat, budeme o nich mluvit, ale zmínili jsme několikrát GPS a jejich využití v automobilech a vůbec v osobní dopravě. Tak pokud náhodou nepatříte do té skupiny, která už má ve svém voze navigátor, který funguje v rámci systému GPS, tak se teď podívejte, jak jednoduché nebo složité je jezdit s takzvanou GPSkou. Stojíme na kraji silnice a marně hledáme odbočku do Střelic, kde jsme měli být už před půl hodinou. Kdybychom tak měli GPS, ho řekuje řidič. Tak jsme se rozhodli, že to zkusíme. Zajímalo nás, nakolik je navigační systém spolehlivý a v čem to všechno vlastně vězí. Tak můžeme vyrazit. Jeďte 1,1
kilometr a pak se držte vlevo. My jsme odbočili vpravo teď, no. To můžeme to zkusit, uděláme to. Jeďte 900 metrů a pak se držte vlevo. Přepočítává. Navigační systém nalezne během několika sekund novou správnou cestu a navede nás na objížďku. Na rozdíl od lidských navigátorů vám ale nenadává. GPS je zkratka, která znamená globální poziční nebo polohový systém, což je satelitní navigační systém, který umožňuje majitelům tzv. GPS přijímačů lokalizovat svoji polohu kdekoliv na zemi kouli. Původně vojenský navigační systém Spojených států amerických byl uvolněn pro civilní využití zdarma. Družice ve výšce 20 000 km nad zemí komunikují s GPS přístroji v autech, na motorkách či kolech a ty s pomocí nahrané mapy dokáží nalézt přesnou polohu a navigovat do zvoleného cíle. Novější přístroje se dají propojit i s dopravním systémem a počítají tak i s uzavírkami a nehodami. A nakonec se vydáme k domovu, tedy k brněnskému studiu České televize. Jeďte 900 metrů a pak odbočte vlevo. Pro Českou televizi Brno, Šárka Pokorná. Cesta do brněnského studia typu opravdu složitá není. Našel Jiří Šebesta, zástupce vedoucího ústavu radioelektroniky Vysokého učení technického v Brně. Pane Šebesto, zůstaňme ještě na okamžik u GPS. Do jaké míry je to, řekněme, dobrý sluha, ale zlý pán? Nabízí nám nějakou navigaci, ale možná nabízí někomu jinému možnost třeba sledovat někoho jiného. Takže jaká rizika nabízí tento systém? Tak samozřejmě navigační. To první určení bylo, že ten systém je vojenský, čili evidentně využití toho systému bylo směřováno k těm vojenským aplikacím. No a pokud vlastně dneska můžeme my využívat přijímač jako civilisté, není problém, aby ho využil nějaký jiný v uvozovkách nepřítel pro nás. Naštěstí, nebo v první fázi, nebo ten vlastní systém GPS je jaksi rozdělen na dva takové základní segmenty, kde existuje signál pro vojenské aplikace, ten je nám nedostupný, ten má k dispozici právě ta armáda Spojených států a i spojenci. A pak je teda ten uživatelský segment, který má větší nepřesnost, čili to využití není tak... nebo nedosáhneme té přesnosti, které by třeba ty vojenské aplikace potřebovaly. Nicméně i už to může ten nepřítel zneužít. Poslední věc GPS, než se budeme věnovat dalším navigačním systémům, je možné třeba pomocí GPS v autě určit rychlost toho vozu? Samozřejmě. V podstatě ten princip je v tom, že měříme neustále svou polohu, čili ze 2, 3, 4 poloh a času, za které změříme, jsme schopni. Je to jednoduchá rovnice. Vlastně alternativou k tomu navigačnímu systému GPS je vlastně evropský navigační systém Galileo. Jaký je mezi nimi rozdíl? Tak ten zásadní rozdíl vlastně, proč se začalo budovat Galileo, což je někde otázka konce 90. let, kdy se k tomuto začal přistupovat, je to, že ten GPS je skutečně vojenský systém a jestliže nastane nějaký konflikt vojenský a je potřeba právě toho nepřítele, který by to mohl využít, ten civilní segment využít, nějak eliminovat, takže je v podstatě věcí vlády Spojených států tento systém pro nás vypnout, což se stalo. Bylo to, myslím, když byla invaze do Iráku, tak tenkrát to bylo na 2 dny, myslím, vypnuté nebo jen na půl. Takže vlastně vypnuté. Nikdo už ten navigační v tuto chvíli nemohl používat to Galileo vlastně má být taková alternativa, že bude to dostupné vždycky. Je potřeba, aby to bylo dostupné vždycky, protože nemůžete použít takovýto systém třeba v letecké navigaci, najednou to vypnout, co s těmi letadlama na té obloze budete dělat v tu chvíli. Dá se ale říct, že se jedná v podstatě i o politické, mocenské soupeření Spojených států amerických a Evropy. Do jisté míry ano, protože samozřejmě pokud to Galileo bude dobudováno tak, jak se plánuje, tak samozřejmě je to konkurent GPS. Což je rok 2010, pokud se nepletu, mělo 2012, by 2012, taková ta základní verze by měla být. A kdo vlastně za Galileem stojí, kdo ho platí? To, kdy bude vlastně funkční, to už jsme si řekli, takže... No, kdy bude funkční, to ještě pořád otázka, protože teď probíhají vášnivé debaty o tom, o financování a o spolúčasti soukromého a teda veřejného sektoru. Takže to vlastně ten rok 2012 ani být nemusí. Může nemusí. To být později. Zrovna v této době probíhají taková jednání, spíše ta politická. Dobře, takže kdo zatím stojí, kdo ho platí? Je to vlastně projekt Evropské unie a jsou vlastně v tom zainteresované nějaké ty základní veřejné organizace zřizované Evropskou unii a potom jsou v tom soukromníci. Poslední věc. Spojené státy americké GPS
GPS, Galileo Evropa, ovšem existuje tady ještě několik mocností a předpokládám, že ani ty nechtějí čekat na to, jestli bude fungovat jiný navigační systém než ten jejich, takže jsou na obzoru další navigační systémy. No ne, na obzoru, ty navigační systémy už existují, například ruský GLONASS, který už hodně let existuje, nicméně ten kosmický segment musíte obnovovat, to znamená, ty družice mají životnost třeba 6-10 let. Takže problém je v tom, že Rusko nestíhá financovat a nestačí obměňovat ty družice, takže ten projekt nyní stagnuje, ale je funkční do jisté míry. Děkujeme Jiřímu Šebestovi, zástupci vedoucího ústavu radioelektroniky Vysokého učení technického v Brně. Děkujeme za návštěvu ve studiu. Doufejme, že teď už navigační systémy třeba budete kvalitněji využívat. A teď se pojďme podívat na dopravu.